Dneska asi naposledy krásné odpoledne z Filmlabu tady ve Zlíně na 55. filmovém festivalu pro děti a mládež ve Zlíně. Zdraví vás Petr Kopčil a se mnou v našem studiu taky Tomáš Zindler, můj kamarád, kameraman, režisér a ještě bych mohl jmenovat spoustu jiných funkcí, třeba taky výborný houslista mimochodem. No, nevím. No. Musí posoudit jiný. Tomi, já tě zdravím u nás ve studiu a pozval jsem si tě hlavně proto, že krom toho, že spolupracujeme, kooperujeme vzájemně na našich vlastních projektech tam a zpět, tak najednou jsem se s tebou zatím nepodílel a po třetí bys mě do Ameriky ale už zjít mohl. Takže to už je cesta, na kterou vás právě teď vezmeme a pokud máte rádi silné stroje, pokud máte rádi klasiku, pokud máte rádi trošku nostalgie a pokud fandíte americké Route 66, tak jste na správné adrese, protože právě o Route 66 a natáčení v Americe si budeme povídat s Tomem. Tomáš Zindler je kameraman, který dal dohromady vlastně už před lety tým společně se Zdenkem Juráskem, který tuto cestu vlastně dá se říct celou vymyslel a zinscenoval a tebe požádal, aby si ji vlastně produkčně zaštítil. Je to tak? No, ne tak zcela, jako tak ten prvotní nápad vzešel v podstatě od nás obou, jo. To znamená, že já to s oblibou říkám, to byla taková, už se mi to vžilo tak do paměti, že jsme jeli cestou z Uherského Hradiště do Ruského Obradu a dokonce bych i si vzpomněl, v kterých místech jsem vznesl ten dotaz Zdenku, a co takhle o tom natočit film. No, Zdenek se zamyslel, utekla nějaká voda, pak utekla ještě druhá voda a už utekla ta třetí, tak jsme opravdu se do té Ameriky vydali a ten první film jsme natočili. První film byl takový seznamovací, byl o tom, co Route 66 je, o náladě, vůbec o tom, aby člověk pochopil, co to obnáší, protože ano, dostat tu myšlenku do toho je trošku složitější, už jenom z toho titulu, že ono, když člověk přijede do Chicaga a vydá se na to předměstí, tak zjistí, že ta cesta je podobná, jak toť ze Zlína do Otrokovic, jo? Jako, že prostě to žedujem, ne? Ale jak, je tam potřeba hledat ty prvky a ty artefakty, které tomu patří a pak člověk jako se do toho dostane a už je to potom paráda. Super. My budeme postupně odhalovat nejenom tajemství Route 66, ale také lidi, kteří se na tomto všem podíleli a musíme také říct základní věc, když už tady padlo jméno Zdenek Jurásek, to je náš společný kamarád z různých oborů a stran. Zdenek Jurásek je vášnivý, ale opravdu vášnivý cyklista. Nevím, jak je na tom jako vášnivý motorkář, to asi už ne tolik, ale jako cyklista stoprocentně a Zdenek opravdu projel, já si troufám říct, kus světa na kole, no a až propadl definitivně Route 66, matce všech cest a tak vlastně společně s Tomášem Zindlerem se vydali do Ameriky natočit tady tuhle cestu. Takže zeptám se vlastně první věc, a to je ta technická, tam je zajímá opravdu hodně. Ta první pouť, protože jste byli na Route 66 dvakrát, tak vlastně, co znamenalo pro tebe po té technické stránce, technologické stránce, vzpomín si, co všechno musel zbalit, jaké kamery, jaké příslušenství a vlastně, jakým jste letěli letem, asi nepředpokládám, že vám dali jedno letadlo, jakože dobré, pojď, a že vám naložili kompletní techniku, tak jak by si asi vzal třeba na natáčení v České republice, včetně světel a obrovského nějakého ansáblu. Takže co jste brali sebou? No, ten první film, teda na rozdíl od toho druhého, vznikal za velmi skromných podmínek, jo? Protože za prvé jsme se tam mohli vydat jenom dva, co se filmu týče, plus redaktor nebo překladatel de facto, dá se říct, a ještě jeden pomocník, který nám občas pomáhá se zvukem. No, ale jinak nejenom, že jsme se teda si vydávali dva, ale technika rovnala se jenom to, co si složí do kufru a zbytek máš smůlu. No, takže navíc to ještě byla doba, kdy teprve začínaly foťáky, takže jsme měli jeden foťák, měli jsme 7Dčko, a Canona a k tomu ještě A1 Canona, prostě klasickou kameru na kazety. Plus mikroport, plus Tago na zvuk a dva lehké stativy a trada. A to byl rok, který přesně? Jejda. Kruci, ty, já už nevím, ty, to už je. Dneska tak je 15. 6 let? Tak 6 let zpátky, no. To už je 6 let zpátky, takže té techniky tam jako opravdu nebylo moc. Ozvláště, když prostě opravdu se to musí vlézt do těch 22 kilo,
takže kamery a tak, to bylo v příručním zavazadle na zádech a zbytek nabíječky, baterky a tak, to bylo jako v kufru. Takže... Já musím potvrdit tady podobnou cestovatelskou zkušenost. Když jsem v posledních dvou letech byl 4x v Londýně, z toho 3x s kamerou, tak jsem se tam stejně tak nemohl vydat s celým ansáblem techniky, takže člověk opravdu bere jenom to nejnutnější. V prvním případě to byl tehdy vlastně Mark 3, 5Dčko a vlastně potom už Blackmagic, ale zase člověk bere jenom opravdu to nejnutnější. No jasně, že je základní sadu objektivů, protože optiku člověk musí vzít, takže prostě objektivy se museli nazbírat a tak, a baterky, a to všechno muselo být, ale jinak jako skromnost, no, jeden laptop na vysypávání dat, dva harddisky, že aby se zálohovalo, a to už bylo kus železa v tom kufru, takže on se to nezdá, ale i z těch drobností se nazbírá to hromadu. A třeba stalo se něco, možná to bude takový jako průvodce a rádce pro kameramany a vůbec jakoby produkce malých cestovatelů, co si opravdu nechal doma a co se potom jako byl do hlavy, že tak tohle jsem si fakt měl vzít. Zapomněl jsi něco? Spíš ani tak ne, co by se ti nevlezlo, ale na co si opravdu zapomněl? Nezapomněl jsem na nic, protože ta cesta se opravdu důkladně připravovala, takže jako nebylo to nic nahodilého. Nezapomněl jsem na nic, spíš jako opravdu chyběly nám světla, jednoznačně. To, ale jako tenkrát ještě nebyly LED panely, jo, že by se člověk cvakl baterku a mám tady 5 světel výkonných, jako ne, to ještě, takže jsme původně zvažovali, že tam koupíme světla. Nejdřív to člověk přijel a okamžitě následovala šňůra každodenního natáčení a nebyla šance cokoliv, kdekoliv jako pořídit. Kolik dní vlastně jste strávili na cestě natáčení vlastně ve státech? Strávili jsme, ta cesta trvala 16 dní, takže z toho se nějakých 15 dní opravdu točilo intenzivně. Zbytek bylo cestování. No, takže kolem těch 14-15 dní. Ale ať se o filmu jenom nebavíme, ale ať si taky kousek pustíme. My se podíváme právě teď na dvojku takzvaně. Dvojku, ano. Na dvojku, takže tady uvidíte vlastně takzvaný revisited, to znamená znovu navštíveno, velmi laicky to překládám. A můžete se podívat na trailer k tomuto druhému filmu. Tady ho máte. These are Czech and Slovak travelers. They're no rookies. They've done a lot, but they desire to hit Route 66 once again because one ride is not enough. Go ahead. They want to spend more extraordinary days on the road. Visit new places, meet new people, but especially to have a lot of fun. They get married on a bridge over the Mississippi River, paint Cadillacs, star in a musical show, eat apple pie, get shaved by a famous barber, descend into a gold mine, or detonate fireworks in the middle of a desert. Route 66. The creators of the successful Czech film Route 66 Main Street USA introduce a new extraordinary film project which will bring the American legend closer to the European audiences. Closer than ever before. If it hadn't been for the mother road, I would... Route 66 Revisited. With a lot of fun. Oh, Route 66. Krásné, tak ukázku máme za námi. Musím říct, že ta jednička vlastně zaujala. Zaujala tak, co si vzpomínám, že se dostala samozřejmě do zájmu nejenom českých médií, říkám nejenom českých médií, ano. Ale o tom, vlastně, kde všude byla jednička k vidění, bys už měla říct ty. Jednička byla k vidění na dvojce. to zní dobře, takže na ČT2. Na ČT2 tam už běžela, tuším, 8x. Už mě zastavují kamarádi a říkají, tyjo, já se nemůžu pustit televizi, protože všude je Route 66. tak to mě velmi těší, tak tam běžela opravdu už moc krát. Na slovenské televizi chudáci to mají ještě těžší, protože tam už to běželo snad asi 12x nebo 13x, netuším, strašně moc krát, bylo mnoho repríz. No a potom jako moldavská televize. Moldavská televize. No, a tam nevím, kolik to běželo. Každopádně dvojka, ta už se dostala i do kin. Nějakým způsobem, co vím. Dvojka obletěla republiku se šňůrou, jak jednak v kinech, druhá v komponovaných projekcích se Zdeňkem Juráskem.
Takže Zdeněk s tím opravdu obcestoval každý kout České republiky, tuším na 70 místech byl s tím. A už taky číhá na premiéru v České televizi a ve Slovenské televizi. Slovenská televize má dokonce už i termín, ale ještě ho nesmím při zveřejní, takže... Super. Česká televize, zatím nevím, kdy bude premiéra, ale už ho tam mají. A to nevadí, že nevíte, kdy bude premiéra, protože ten film poběží tak 15krát, takže... No, já jsem Vím, že tenhle ten film byl i na DVDčku, takže dá se tak koupit. 10 000 DVDček vyšlo, což je i s prvním dílem, i s druhým dílem. Mm-hmm. Momentálně je v Bontonlandu k dostání za 99 korun, takže... Dá se pořídit i takto. Když se dostaneme k té dvojce, vlastně v čem byla jiná to, že se Zdeněk Jurásek jako velký fanda Route 66 vypravil znovu do Ameriky, já věřím, že on by tam měl i sám klidně, kdyby na to přišlo, ale vy jste se vrátili vlastně proč podruhé na tuto cestu, protože jedna jízda nestačí? Tak samozřejmě ta potřeba se tam vrátit byla na snadě už krátce po té, co jsme jaksi se vyemočnili z prvního dílu. V ten první díl opravdu, co se celkově týče, jo, i z té stránky filmařské, i z té stránky obsahové, byl takový úvod. Jo, opravdu bylo seznámení, dokonce i pro mě to bylo seznámení, což je dobře, jo, protože člověk tam měl jako nezatížený a měl na to ten pohled opravdu panenský. Takže to mělo jako své kouzlo. A ten první díl byl opravdu o té náladě, o tom, že je nějaká cesta, která má nějakou historii, že jsou tam nějací lidé, kteří existují díky Route 66. Ona vlastně svého času zanikla, že je, takže tam všechno prostě se opustilo a teďka to postupně znovu se ožívá a je to vlastně jejich kulturní památka, že je to paradox u nás, prostě kostely 2000 roku staré památky a tam 80 roku stará cesta a je z toho kulturní památka. Ale opravdu kolem Route 66 je spoustu míst, které mají podporu i vlád a vlastně znovu se tam staví, renovují, obnovují ty původní stavby z těch 40. 50. let, mm-hmm. 60. a je to opravdu kouzelné. Z čeho jsem to utekl, z té otázky? Navážu samozřejmě a vlastně ta druhá cesta byla pro tebe samozřejmě už asi příjemnější v tom, že už si věděl, do čeho jdeš, to je jasné. Ano. Ale zeptám se zase na tu techniku, vlastně v čem se změnila pro dvojku? Druhá cesta, teda já napřed nastíním ten obsah, tak opravdu jsme chtěli jít do hloubky, opravdu každý den byl naplánovaný úplně do minuty. Takže všude bylo jasno, co kde máme točit. No a po druhé, už byla doba foťáků, že? Ještě nebyla doba Blackmagicu. takže se jelo s foťáky, měli jsme dohromady asi 6 kamer. GoPročka, 3 foťáky, jednu teda jako konvenční handku, GVCčko, ale... Tady disk, že? Tak to no, samozřejmě. Nesmím se nějak hranlivě vyjadřovat. Takže to. Takže GVCčko, ale to se moc nepoužívalo. Takže de facto jako bylo v permanenci 5 kamer. No. Samozřejmě 5 kamer, byli jsme už i ledkové světla, čili jsme měli 5 ledkových světel se stativkama lehkýma. Takže už se svítilo, jo, bylo to, ty obrázky jsou prostě už něčím jiném zase vizuálně. Měli jsme kvadrakoptéru, ramínko jsme měli sebou, malé slider, jo, že opravdu už jsme tentokrát, bylo nás více ve štábu, já jsem točil minimálně, točili mi kluci, kameramani, takže technicky to bylo jako výrazně víc. To. No a s tím bylo spjaté spousta baterek, spousta nabíječek, posílal jsem tentokrát jako separé kufr navíc, jenom takzvaně s kovem. Takže co bylo železné, to se poslalo o 14 dní dopředu. A taky bylo pozitivní, že ta výprava byla primárně určena pro to, aby se natočil film. Poprvé vlastně to bylo součástí výpravy normální. A tady všichni vlastně už jednou na roce si jich zjeli a už tam měli podruhé s tím, že se točí film. Takže ta pozice vůbec jakoby toho natáčení mě jako režisera byla mnohem lepší. No a i technicky jsme na to, jak si to...
když to byli zbrojnější. A kolem, tak my se známe, když tak mě oprav, od roku 1997. Já ne, kdy byl Emur film, ano, 1997, no, je to možné, no. Někdy v tom roce. Někdy mě udivuje, jak, že už že to utekla, no, sakra. Tak v té době já jsem byl moderátorem v televizi a Tomáš byl kameramanem, který se mnou natáčel vlastně pořady, ale když to vezmu dál v těch letech, tak ty jsi samozřejmě se stal i režisérem a mnoho dalších funkcí, jak už jsem tady říkal. Ano. Ale s odstupem času, co tě vlastně baví víc, když vidíš tu možnost, že víš, jak přesně nastavit kameru, že si pohraješ se světlem, s kompozicí, se vším, ale teď najednou víš, že vlastně máš tu zkušenost a můžeš delegovat už na další lidi vlastně tu funkci toho kameramana. Baví tě jako dneska už víc ta režie než ta kamera? No, nevím, jak to, já jsem byl kameramanem z donucení, jako ne, že bych prahnul potom být kameramanem, ale v určitou chvíli prostě nic jenom nezbylo. I když jsem byl třeba v Ostravě v KK studiu, tak taky tam nešlo být jenom střihačem, nešlo být jenom zvukařem, člověk musel být i kameramanem. Jo? Takže ta doba hold je i taková, že ty funkce se hodně zkumulovaly a dneska už hodně lidí z branže ovládá více řemesel. Ale jako ta kamera prostě se na určitou dobu, jak si byla v zásadní pozici, to je dominantní a v režii mě bavila vždycky a bavit asi bude, takže to je moje srdeční záležitost. Ale co mě baví víc, tak baví mě asi víc režie, jo, ale kamera prostě už za ty roky, už se mi tak nějak jako vžila, že ji beru za součást svého filmarského pohybu. Mm-hmm. Takže nedá se říct, že bych měl něco jako v neoblibě, to ne. Vzhledem k tomu, že jsi prošel mnoho technologií, vlastně od těch klasických bet až po prostě ten jakoby dnešní digitál, po různé jiné záznamová média, když srovnáš celou tu trasu, ptám se na to tady spousty lidí, co jsou tady z filmového průmyslu, zasteskne se ti někdy po nějaké technologii, která dneska už se nepoužívá a opravdu by byla dneska opravdu vintage. Tady kolega Kuba má nejoblíbenější vintage zařízení USB 1, protože mu to přijde, že to jako dělá nejlepší zvuk. To je takový fortaný interní. Tak máš nějaké zařízení, které opravdu jakoby ti třeba chybí, které ten digitál dneska prostě nedokáže opravdu nahradit? Ne. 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 Já si velice živě vzpomínám, jak jsem ještě svého času v Emur filmu někdy v minulém století. Jsme tak starý. jsem dobíhal, tady se stala nějaká nehoda a já jsem vzal v Emur filmu M2, jo, což bylo tak už úžasný stroj, dělal to krásné obrázky. S tou M2 jsem utíkal tady přes město k té nehodě. A jak jsem mi nasadil na rameno, tak jsem ani nebyl schopný točit, jak se mi klepala ruka. Jak ta kamera byla těžká, obrovsky. Jo, to bylo opravdu jako... Tak potom se mi třeba taky nestýská například. Nestýská se mi po dropoutech na betakamech. To jako nedá se říct, že bych jako plakal potom, kdy člověk neustále permanentně to loví nějaký jiný obrázek, protože ten první to... Nestýská se mi po špinavých hlavách v betách. Po čem se mi ještě nestýská? Po spoustě věcí se mi nestýská, jako ne, vážně. Jako... A když to obrátíme, tak ten jakoby dnešní technologický park a ten vůbec jakoby celý rozkvět, rozlet toho průmyslu, co je pro tebe teďka momentálně jakoby totální famózní technologie, kterou třeba nemáš, ale líbí se ti a říkáš si, jako, tak tohle bych chtěl, to se mi líbí. Je něco ultra revolučního, no, ale musí být ani revoluční. Tak možná. Jako s obdivem zhlížím k těm motorizovaným ředitelným robotům, kteří s tou kamerou lítají jak s kusem něčeho lehkého, přitom to, takže ty trikové záběry, to je něco, co zatím jakoby je finančně neroztížné, nebo se to jenom pronajímá vlastně, ono se to ani nekupuje, ale člověk by si jako tak nějak že přál mít nějakého malého, menšího robotka na menší kameru, aby mohl dělat trikové záběry v levnější cenové relaci, že tak toto je třeba takové nějaké to, ale jinak jako dneska je všechno tak krásně dostupné, že dneska už to není o tom mít peníze na techniku, tak člověk jako jasně, že je v nějaké vrcholné té, ale pokud se bavíme o té filmařině,
to je naší, tak to je prostě cenově dostupné, tak dneska máme všechno, co potřebujeme. Jo. Dneska opravdu třeba i ten Blackmagic, tak to je velký skok a následuje jich řada dalších firm, takže teďka ta nabídka je obrovská. Rychloběžné kamery už taky jsou cenově dostupné. V podstatě jako už není problém nic. Světla už taky, že člověk už má ve firmě 12 světel. Dřív to bylo finančně tak hodně nerostišné, teďka LEDky, že na co si člověk vzpomene. Dneska už je to o rukách, dneska už prostě nehraje roli technika v tom, co dělají filmaři, protože ta technika je dostupná, dá se pořídit relativně za pár korun. Ale dneska už prostě to, co filmař udělá, už je jenom o jeho... A jednak jsou dvě varianty, jednak zkušenostech a nějaké dovednosti a dva o nějakém talentu, kdy mladí kluci prostě předvádí nějaké kousky, které my třeba staříci už na ně nepřijdem, protože jsme ovlivněni tou starou naší dobou, ale naopak zase oni třeba nesvedou to, co děláme my, takže ono se tak nějak vyrovnává a myslím si, že se učíme navzájem jeden od druhého. Super. Každopádně filmový festival je hlavně o filmech, takže zeptám se, ty máš děti, tahají tě do kina? Teď na filmový festival? Děti mě teď do kina netají na filmový festival. To přijde možná. A naopak ty máš nějaký film, který, jestli jsi to vůbec stačilo tady postřehnout, bys třeba chtěl vidět, je to vlastně tady filmový festival německé produkce, tak nevím, jestli třeba je takový, který... No, kecal bych, kdyby si teďka začal vymýšlet, že to mám naštudované ten program. Ne, jako nemám zatím jako vytipováno a vzhledem k tomu, že mám úplně plný natáčecí týden, tak vím 100%, že se nedostanu ani na jedno jediné představení, což teda je mrzuté, ale tak se to sešlo, že opravdu každý den točím. V tom případě, Tome, děkuju za povídání. Ať se daří Děkuji. Na třeba třetí, čtvrté, páté cestě na Route 66. Třetí už se plánuje, no. Už se plánuje, výborně. Jestli se náhodou teďka online nebo ze záznamu na nás dívá Zdeněk Gudásek, takže zdravíme možná nejspíš na Slovensko. Ne, Zdeněk je teďka v Americe, pozor. Zdeněk prosím v Americe. Ano. A v tom případě, ať si užije tedy Ameriku, ať už je nebo není na Route 66, to by přeju samozřejmě pevnou ruku a ostrý zrak, to se bude hodit. Jo, děkuji, Peťo. Mnoho nabitých baterek tak. A mnoho nabitých vlastních vnitřních sil a samozřejmě děkuji, že jsi přišel za mnou si povídat a děkuji za naši vzájemnou spolupráci, ať pokračuje dál. Také, děkuji. No a s váma se pro dnešní den rozloučím. Ale zítra, v pondělí, protože je to poslední den, kdy se můžeme tady vidět ve Zlíně na 55. filmovém ročníku Festivalu pro děti a mládež tady v prvním patře Univerzitní knihovny ve Filmlabu, tak na brzkou viděnou, ať už online, anebo přímo tady, rozhodně se stavte, stojí to za to, je tady spousta techniky a hlavně spousta zajímavých hostů každý den. Se točí kvůli oči.